Ale já bych ho už omlouvat, že jsem to naši. Tady na ten výčak, jak už jsme. Jo. My sedíme. My jsme se to uračili.
Ano. Také jsem vám. Nemám, co tam dávalo. Protože ona je nemá. Co? Já jdu pink. Já tam vidím. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Stanice, Polepy.